Ty vole, to je docela randálné, to bych taky chtěl zvědat, kolik tam je? Pocaj, já ti to řeknu, kolik tam je. 370, ty pič! Čau lidi, vítáme vás u nového videa. Minule jsme kecali až, takže dneska budeme trošku ve svým, pojedeme pořádný rakety, co? Co pojedeme? Jo, hele, že tvůj činnost strádá trochu fashion, takže proto jsem dneska tady jako asistent já a dáme s***. To pič! Crossfit, vole! Jsem se zajímal od ty kruhy tady. To vůbec nemusím. Ale dáme si dneska nějaký těžší dřepy, dáme si těžký trebary, nějaký doplňky k tomu, z takovýho, jo, co půjde. A uvidíme, co půjde. Prostě takovej klasický leg day, nějaký takový bych řekl. Enjoy. Já miluju ty lidi ve fitku a já potřebuji prostě zvedat s lidma a dělat společné akce, to prostě znáte. Potřebuji, aby jsme mohli konečně točit ty tréninky, protože to mě motivuje. Nemůžem teď skoro nic, nemůžem pomalu ani za sebou pořádně jezdit a to je pěkně na hovno. Každopádně u toho vydržte, musíte prostě, jestli ten sport milujete, tak prostě vám to ani nemusím říkat. Vlastně fitka se těší na to, až budeme prostě točit nějaký bomby ve fitku pravidelně. A nebude tak omezený, že budu moc makat naplno i s ostatními lidmi. A ono tohle skončí prostě, jestli dřív nebo později, ono to skončí a pojedeme zase bomby jako dřív. Já moc nejezdím jako těžký čelní dřepy, takže reálně tohle je asi moje PR, víc jsem nikdy neskoušel. Takže třeba dneska padne nějaká nová PR. Co myslíš? Já si myslím, že to dáš. Ono to pro ně není jako těžký silově, ono to prostě není těžký silově, ale prostě to dechání a jak to tady, jak tě to prostě tady. Mě to klouže z ramen na ten krk vždycky. Musím koukat nahoru, abych tam měl prostora. Obdivuju všechny spěrače, který to dávají na podičku. Kolikrát se mi ten čelňák jede špatně, protože jak mám prostě velký ty předky, tak mi ta činka kolikrát sklouzne jakoby tady za ten předek až na krk a dusí mě. A mně už se to stalo jednou, že jsem se vypnul při čelňáku a to jsem tam měl třeba jenom 100 kilo. Ale prostě já jsem si přiškrtil a je to. Takže ono je fakt dobrý mít to na těch ramenou, aby tě to fakt, ono to bolí dost, ale musíš to prostě vydržet a udržet to. A teďkom jsem to udělal vlastně, krásně mi to sedlo a bylo to lehoučký. Ale jestli to Kuba dá, tak dáte odběr. A jestli to nedá, tak jemu ho vezmete. Tak to vám říkám. A bude to! Ne. Já mám furt tu hloubku takovou pofiderní, ty vole.
mám degeneraci od Petráše. Tlustý maminy nebo tlustý kotouče? Tlustý maminy. Ale tlustý kotouče radši. Tady mám ready, kdyby to nahoru nedal. Já jsem to nechtěl uklízet už. Mě vystrašil. Mě úplně vyděsil tím. Ale bylo easy. Bylo to easy. Ej, tak vlastně tříska nebudeš. Co? Ale čelní dřepy byly v pohodě, akorát prostě já tady jsem zvyklý, ale doporučuji tu jezdit, jako je to fakt jeden z nejkomplexnějších cviků a asi nejlepší cvik na střed těla, takže jako zrazujte to, určitě jo. Ale určitě, já k tomu jenom doplním, že jsme vlastně jeli čelňáky, protože pro nás není prostě pohodlný jezdit v této kleci low bar dřepy a za druhý není tady osa a není tady ani jakoby moc kotoučů. Jo, nedá se tady na to moc naložit v těch širokých a strašně se houpe tady to a to nechceš při tom loubaru, aby se ti to rozhoupalo. Takže jsme dali dneska takovou lehčí variantu, vlastně to ty čelňáky, ty se docela dali, protože safety bar to jezdíme pokaždý, když jsme cvičili, jak jsme jeli safety bar. Tak jsme dali čelňáky. Čelňáky je strašně dobrá varianta vlastně na střed těla, vlastně na ten core, na dechání a vlastně na ty kladráky a všechno, protože pro strongmany vlastně ti to pomůže pak při jouku, při kufrech, při všem ti vlastně ty čelňáky pomůžou mnohem víc i než ten low bar jako. No a teď půjdeme na trap bar, nevím jak je těžší asi trap bar, jsem strašně dlouho nejel, takže uvidím kolik padne. Hlavně jestli něco milujete, tak neřešíte prostě to, že dělat nějaký omezení nebo tak, prostě si jdete zatím. I přes překážky, prostě si najedete cestu. Máme to všichni úplně stejně těžký, ale ty cesty tam prostě jsou. Když tam nejsou, tak se vytvoříte. Easy. Držte se v téhle době, jo? Všichni jsme v tom společně. To, že třeba já můžu chodit cvičit, to, že já prostě mám svoje vybavení. Ale nemám to jednoduchý o moc víc než někdo jiný. Prostě, jo? Každý na tom strádá na této době, každý mu něco chybí, ale prostě a to se vyserte. Neporovnávajte se s nikým, jsme v tom společně, držte se a rozjedem to všichni. Ať už je pandemie nebo není, tak je to prostě určitě tvoje vášeň a tvůj cíl, tvoje náplň života. Když si cestu najdeš a hlavně ve fitku, že to jenom ty, tvoje zóna, činky, železo, nic víc. Lidi mi píšou, protože to furt padá, ty vole, že si je nevyměním, ale prostě žádný jiný sluchátka nehrajou tak dobře, jak tyhle. Máme 280. To je málo. Jenomže víc už nenaložíme, že? Naložíme. Já vždycky naložím. Šetřil se na černým dřepu. A pak dělá machry. Přijez mi tu pásku. Dej mi to, ať si můžu to zalepit, ty sluchátka, vole, a nepadá mi to. Můžu si přidat volumek. Ale když cvičíš prostě moc dlouho, tak se dostaneš do bodu, kdy řešíš problémy, že si ti nevyjde kotouče. Teď ten problém nastal, že musím improvizovat, použít nějakou pásku
ale my si poradíme. No. Teď potřebujeme pás. No, ty to je 333, jestli budeš plně počítat. Ale pokud ten sport miluješ, tak se nevymluvej na pandemii. Jasný, pandemie je jenom jedna z věcí, jedna větev, která ti padne pod nohy, ale ty prostě ji odkopneš a jdeš si prostě proto. Jasný, zlepšovat se můžeš i v téhle době. Jde to. A mě pandemie nezastaví, prostě já se budu zlepšovat i v téhle době. A kdyby zakázali fitka i nám, i mě, tak já si svoje vybavení odnesu ty někam do sklepa a pojedu zase dál. Yes. Ale asi je to PR, já si pamatuju, jak je to PR, ale stejně půjdeme vejš, protože maximálky jsou od čeho? V Čechách jsou maximálky od toho, aby už je nikdo nepřekonával. A byli tady třeba 10 let furt stejný. Abys měl lajky na Instagramu, ty vole. Jo, takhle! Hanzi, natočili jsme třeba, ty vole, 300 tréninků. Nikdy ještě jsi nepřilepil sluchátka k hlavě. Aby se měl non-stop, to se ještě nestalo. Nikdy mě to nenapadlo, ale tak... prostě. Revoluční nápady přijdou až časem. Hele, protože řeknu ti to takhle. Když jedu prostě normálně lehký trénink, třeba na 10 opakování, nebo tak, já to umím udělat tak, že i 10 opakování může být fakt těžký, třeba z 300, tak to jsem ještě nedal, že jo. Ale když jezdím jedničky, tak jsem si je nemusel nikdy lepit, víš, prostě. Takže je to tak, když jedeš trojbařský trénink, nemusíš je lepit. Vidíš, jak se projevuje senilita. Já už na to zvyklý. Tak cítím, jak mi tady teče ten pot, ty jak tě uším takhle. Přes to jediný místo. Víš, co řekl jednou Muhammad Ali svýmu soupeři, že je tak hnusný, že když se potí, tak ten pot mu jde zpátky do hlavy, aby se nemusel dotknout toho ksichtu. To jsi přesně ty. Ty vole, to je docela randálné, to bych taky chtěl zvědat. Kolik tam je? Pocujem, já ti to řeknu, kolik tam je. 370, ty p***o! A teď ti do p***o! To jí zvedá se. Hanzi, to si nemusel, stačilo říct jenom kolik tam je. Tohle bylo moje oblíbený crossfitový tričko. Když vlezeš mezi chlapa a jeho kořist, prostě jak tě roztrám, ti říkám. To zní jak vémola, ty vole. Pěj, Kuba je nahej furt, radši. Já jdu dělat crossfit zase, čau. Tak si ji nechtělo, ne, svině? No, to by se nechtělo, jí se chtělo. Teď je tady pandemie, zítra to může být něco jiného. Takový je život, takže prostě žiješ jenom jednou, tak si každý den užívej na max a tak to dělej i s tréninkem. Jo, nevadí, že jedeš lehčí, těžší. Dej do toho max, užij si to. Jasný? Jak kdyby to měl být poslední trénink. Teď vlastně, když to Hans nedá, tak to bude vlastně takové potvrzení toho, že jsem větší frajer už. A že už nastala ta nová éra mladý krve. Ty to počítáš v součtu s těma čelňákama, nebo jsi to vynechal? Takže jsi vlastně nedal. Vlastně jsi to nedal. Ne, to by to běžlo nahoru. To nastražil, ty vole. Sabotoval můj výkon. To byl vlastně cvik na kor. To byl pilates pro mě tady to, ty vole. Pro tebe maximálka, pro mě pilates. To je co děláš? Proč jsem? Čí starý? Kámo, já jsem zapomněl.
Takže tohle bylo naše tréninkový video. Byli jsme nějaký teda čelňáky, nějaký trap bary, pana Maximálka, aspoň u mě. No, ty jsi nejel moc heavy čelňáky, já jsem jel heavy čelňáky a tvojí Maximálku, co jsi dneska dal, jsem dal už tak před 5 lety v Marvelu. Ale bylo to dobrý trénink, doufám, že jsme vás zase trošku namotivovali po dlouhé době, protože naposled jsme jenom kecali, furt se bavíme, takže sorry za sklání. No a příště dáme zase nějaký pořádný jeb. Dáme. Takže dejte like, dejte odběr a enjoy. Že se na to nevysedeš s ním. No proto jsem se kázal, že kamarádi ty s tebou víte. Já vím, já. Máte krok krok životnost. To je ten stejný seriál, když máš si. A nebo enjoy bude. A hlavně pokud nemáte možnost tolik chodit cvičit, tak to využijte, dělávejte se v suplementech, v jídle, jazyky, třeba. Hlavně tu angličtinu, ale já jsem teď fakt učím, protože musím. Bylo na straně všechno a doufám, že vás jenom bavilo, že jste konečně byli nějaký bomby ve fitku a uvidíme se příště. Řekni něco. Nic. Poker face, vole.